Přede mnou právě teď živě ve studiu kapela Memphis, Hradec Králové. Slyšeli jste jejich single Right on Time. Já si musím dávat na výslovnost, kluci jsou na to hodně hákliví. Takže živě právě teď se mnou tato partička, já vás zdravím, zdravím Pavla, ahoj. Nazdar! Tak, už nálada se nám lepší, je to dobrý. Poprvé také prostatik Honzik, který to minule nestačil. Děkuji za hezký úvod, ahoj. Hele, tohle užívám dvakrát denně a je po problému. Kaš? No, díky. Tak, nepřežeň to potom, jo, zase. Neboj. Budeš mít močák jako zvon. No a vítám tady taky Matěje, ahoj. Čau. Já jsem zrovna říkal, hele, že ten novej Bon Jovi, to je docela dobrý, věď, jako, docela to šlape. Ne, jako, já samozřejmě nechci škatulkovat, ale přece jenom taková ta asociace, co ti první proletí hlavou, když slyšíš nějakou pecku novou. Já jsem se samozřejmě na vás připravoval, ale že bych teda tohleto slyšel, to se teda přiznám, že prostě první, co mi prolítlo hlavou, že takový ten sound, ten krásný vychlastaný hlas, pěkný, jako opravdu, já musím říct, že v Hradci se dělá docela slušná muzika. Kdo vám to píše? Vy sami, nebo na to máte stejně jako Bon Jovi agenturu? My si to píšeme právě všechno sami, protože my si vlastně vůbec většinu věcí se děláme úplně s náma a ani nikdo jiný nechce dělat. No ono s tímhle ksichtem, co máš, ono to se ani jako nedá divit, no. Taky mi to říkali, ale snažíme se pořád na to makat, ale jinak většinu věcí píše Páješ, protože ten je z nás přece jenom nejhezčí. Jo, ten se nemusí dělat všechno sám. Musí taky. Taky musí, jo. Zas tak hezké není. Jo, dobře. A Matěj ten ale to no, tomu doporučuju snad jenom psa, hele, aby nezůstal do konce života sám. Má psa, ale ten pes se k němu taky moc nehlásí. No on si musí pověsit kotletu na krk, aby se s ním hrál vůbec, že? Já už mám kotlety dvě, to on nevidí. Jo, krásný. No jinak já bych taky přiblížil váš trošku možná věkový průměr, protože vy jste opravdu poměrně mladá, taková pěkná heterosexuální parta. Schopných hráčů a muzikantů, kolik vám je, tak jako v průměru, abych věděl, jako? V průměru tak 17. V 17, jo? No, když nepočítáme nás tři. Hele, pojďte blíž na ten mikrofon, choďte mi blíž, ať vás myslíš, že nás neslyšej, jo? No, tak radši, víš co, tak znáš lidi. Znám, no. No, tak ale povědej. V průměru je nám 17 a tak, no. To já docela fakt, ale slušný, to jste docela jakoby už jako vyspělý na váš věk, jako muzikantsky myslím teda. Myslíš, jo. Já nekoukám pod pult, ale jako muzikantsky jste docela fakt jako vyspělý. Já jsem právě myslel, že koukáš. Já tam totiž tady o vás mám, co jsem si teď zjistil právě přes Benzone.cz, kde samozřejmě tuhle tu partičku najdete, kysáci, kdybyste ji hledali, tak vy jste takový ty notorický vymetači různých soutěží, to se mi na vás líbí, tak kysáci, poslouchejte. Mezi úspěchy Memphisu patří a Eurofestival 2011, vítězství soutěži Hudbou proti nudě 2010, vítězství na Karvinském Woodstocku 2009, vítězství soutěži Pro rok 2008, druhé místo na Rockfestu Dobříš 2010, druhé místo soutěži Kapel Štemberg 2010, postup do finále soutěže Libeň 2009, playoff soutěže Skutečná liga 2008 a 2009, druhé místo soutěži United Islands a Talents 2006. Prosím vás, kdy ho dáte s těma soutěžema skončit, nebo... Já bych snad ještě dodal pár soutěží. Jo, samozřejmě. Vy jste blbouni. Dá se to jakoby jako skloubit s normálníma koncertama, nebo jenom soutěžíte? Jak to děláte? My už teďka spíš jen souložím, teda... Jo. Kloubíme to dost. Kloubíte to. Právě, že ty soutěže, pro nás je to taková výzva vždycky, že někam zajedeme, většinou to vyhrajeme. A potom, protože jsme skromní, tak se tím ani nechlubíme v rádiu nebo tak. Zbytečně to nezmiňujeme nikde. Já ještě ale o vás zmíním, pánové, že vy máte taky na svém kontě svůj první videoklip. A jelikož jsme tady hlavně kvůli tomu, abychom představili tuhletu partu Memphis, tak já bych teďkon pustil rovnou tu písničku. I s tím videoklipem. I s tím videoklipem samozřejmě. Tak pustím videoklip, jo. Pust to tam. Tyjo, pecka, ten začátek výborný, fakt. Tady jak utíká, že hele. Teď to je výborný, to je boom, to nikdo nečekal, to je super. No, vy si to asi kysáci nemůžete vychutnat, ale doporučuju rozhodně youtube.com neboli titrubko.com, tam ten klip určitě najdete. Taky tady mám výčet, kde všude se ten videoklip umístil, ale protože už mě kluci s těma soutěžema a žebříčkama začínají dost štvát, tak já už to tady snad ani číst nebudu. Píšou tady, že přilákal velikou pozornost médií, tak jsem zvědavej na Kizdeltě právě teď. Pecka The One z nové desky připravované, je to tak? Je to tak. Jdeme na to. Právě teď live ve studiu Kiss Delta kapela Memphis Filip Schubert a taky pořád backstage.
Ježiš, to je nuda, to je ukňouraný, utahaný, tyjo. Kdybych si chtěl pozvat Jamese Blunta, tak si pozvu Jamese Blunta, no, ale tak dobře, když už jste tady, teda. Já tady mám kapelu Memphis, to jste asi poznali podle toho, co to tady teďkom bylo, že jo. Mám tady samý kladný ohlasy na vás, chlapci, opravdu, tady třeba, co to je za buzny, pust tam Hammerfall. A samý takovýhle kladný, hele, všechny na vás. Filo, včera výborný koncert, mám tě moc ráda. Tak, zdravím vás právě teď, živě ve studiu Kiss Delta, Honzik, jsem chtěl říct, ahoj Honzo. Tak, ahoj. Je tady taky Matěj, ahoj, ten hraje na basu. Čau, má krásnou basu. A pak je tady taky s náma Pavel a ten má krásnýho Les Paula. Já jsem největší buzik. Nazdár. A ty máš prý dva ty Les Pauly dokonce. No, já mám tři, no. Ne, máme stejný vkus, to je hezký, že máme rádi stejné nástroje, pořádné nástroje, těžké nástroje. Kolik váží tvůj Les Paul? Můj asi 7 kilo, čověče. Jo, tak to nevím, já jsem ho nikdy nevážil. Ty jsi ho nevážil nikdy. Já dělám jiné věci, než bych vážil kytaru. Ty na ní cvičíš, viď, asi, viď. No, to já ne, právě, já se s ní fotím, ale já když jsem si jel vybírat svoji první kytaru, tak já jsem byl hrozně naštvaný, že v těch hudebnách nebylo zrcadlo. Jako pro mě bylo důležité, jak s tou kytarou budu vypadat, ne, na stage. To je to podstatné, ne, jak hraje, nebo jestli ladí. Budou páče výhoda, že s každou kytarou vypadá výborně. No, tak pája, to zase, ten být o trochu hezčí, tak už ho zakážou, rozumíš? Je to tak. Takže když mu dáš ještě tu kytaru na krk, no tak to už, aby si vzal zbrojní pas potom, že to už potom. Ale už vám lezu do zadku až moc, už toho necháme. Vrátíme se k muzice. Memphis. Jen vyndám, jo? Tak si mě vyndej. Tak. Memphis právě teď točí novou desku a The One, kterou jsme si pouštěli teďkom, singlovku. Vy jste k ní udělali videoklip, ale deska ještě na světě není. Je to tak. Může mluvit někdo, kdo nehýká. Někdo se smál, jak si sundal ty kalhoty, víš tady. Teda, vy zlobíte, kluci, tady mám být vtipný jenom já. Ne, teď opravdu, zpátky k té desce, to je vaše druhá v pořadí deska, je to tak? Tak třeba Matěj, pojďte se s námi ještě nevyžvejk pořádně. No, my jsme ti se donesli jako CDčko plný songů, ale ono to jako není oficiální CDčko, takže tohle bude vlastně naše první deska. Jo, jakoby úplně oficiálně první. Oficiálně první. Jo. Jako pro tebe už druhá, protože ty jsi speciální, ale nějak oficiálně pro ostatní lidi, tak ty normální smrtelníky první. Pro normální bělochy bude teprve první, dobře. To. My nejsme rasistický rádio, jsme normální, heterosexuální, červený rádio. My si dáme teď takovou ukázku, pánové. Jo. Tadyhle to byla, co jsme si pouštěli, to byla asi, předpokládám, singlovka, která poletí jako první, až ta deska vyleze ven. Ano. Such a Fool, který tady mám nachystaný, to je čistě jenom taková jakoby ukázka, Pavle, si říkal. Aha, fajn. No tak, se střídáte. Říkal jsem, že to je jenom ukázka. No a kolik to má, počkej, já se tady podívám, kolik to má. To má jenom minutu, čověče, to je fakt jenom ukázka. No, to je rychlý, to je. A tak ono, taková rychlovka občas taky neuškodí, že? No, jenom rychlovky, v podstatě. Já jsem tady měl jednou takový metalisty, pánové, a ty tady přinesli takový ty instrumentální 17-minutový onanie po vzoru Led Zeppelin, což je do rádia naprosto nevhodný. Naopak vy, kapela Memphis a vaše minutový ukázky, jste špica, hele, to je super, takže to má vypadat, stihneme víc reklam. No a to pro komerční rádio samozřejmě znamená víc peněz. Takže kapela Memphis právě teď se mnou živě ve studiu rádia Kiss Delta a dáme si druhou ukázku z připravované pilotní první oficiální desky téhleté hradecké party. Právě teď Such a Fool, pojďme na to, kysáci. Backstage na rádiu Kiss Delta. Jo, vy máte ale opravdu sakra krátký písničky, teď jsem to málem nestihl, tak se musím srovnat sluchátka. Tohle byla hudební ukázka nové desky kapely Memphis, Such a Fool. Já tady dnes v posledním vstupu vítám členy této mladé, nadějné kapely z východních Čech. Je tady se mnou Matěj, Honza a Pavel. Unizon, všichni to jako dohromady, kdybyste neviděli. Dobrý večer, ne snad. Tak když někam přijdu, tak slušně pozdravím, přesně tak. To říká vždycky Tomáš Hájíček, když začíná hrát Krucipisk. Maminka mě učila, když někam přijdu, abych slušně pozdravil. Tak teda, brejden, láska je kurva, a už jedou prostě, a je to vařejno. Tak to je Tomáš Hájíček, z toho si berte příklad. Pánové, nežli se s vámi rozloučit, my tady máme ještě jednu pecku od vás připravenou, to je jasný, ale přeci jenom jmenujeme se Backstage. My už jsme se o vás bavili, jakože jste z Hradce, že budete mít novou desku, to je všechno fajn, že vás najdeme na benzone.cz/Memphis, to je taky hezký, ale přeci jenom chtěl by to nějakou peprnou historku ze zákulisí, nějaký opravdu peprný soutěže, kterou jste absolvovali. Něco opravdu, co se vám na cestách stalo neopakovatelného a nezapomenutelného. Ha. A slyšíte to ticho, ale kysáci? Už o těch příběhů je tolik, že nevíme, co vybrat, ale zrovna k tomuhle máme jeden.
Na tuhle tu písničku od svého number, tak ten text, tak to je vlastně na Matěje, na tohle basáka, který tady sedí se mnou. Ale, tak, no povídej. Říkáš to při koncertě, tak to nemusíš říkat i v rádiu. Ale tak oni to mají rádi lidi. Mají to rádi. Takže on skoro po každém koncertě jde za nějakou holku, aby si jí řekl po číslo, to on už dělá tohleto. Většinou, to má prostě osobní výzva, no. Asi tak jako v 90% koncertů mu to nevíde, občas se mu to povede. Počkej, to statistiku děláš ty nebo já, no. Tak statistiku dělá Matěj, ale on nepřiznává úplně pravdu, jo. Ale... se tam víc lidí ten večer, ale tak... No tak v pořádku, teď. Jako proti tomu zase nic nemáme. Kladný čísla. Takzvaně rozhodit sítě, jedna rybka se vždycky chytí, že jo? Je tam důležitý, že prostě vždycky za někým jde, jo. Hezká, ošklivá, to je jedno. Ale jednou se chytla zlatá rybka. Jednou se chytla zlatá rybka, byla krásná. Ona fakt, ta holka byla nádherná, prsa, všechno prostě dobrý. A z toho koncertu si mnoho odnesl, třeba kapavku. Odnesl si číslo. Jo, číslo. Odnesl si číslo, jo. A on jí psal, tak prostě... A ona nás trošku machruje, jo, to on má ve zvyku, že takhle třeba to, když má nějakou holku, tak on nám vypráví všechno, co s ní dělá. Prostě on chce vždycky jako zapůsobit. No a tak si psali celou cestu domů a potom on za chvilku zjistil, že to, že si píše s jejím přítelem, protože mu dala číslo na něj, takže... Tak ty zjistil, že... brďo, tak to je ale hodně slušný, tohle. No, tak jsem trošku dostal přes koule. Ten přítel, on to byl zase pořadatel té akce, takže my jsme se tam nemuseli aspoň nikdy ukázat. Výborně, to je nejlepší, když si poštujete proti sobě pořadatele a promotéry, no, to tak, je nejlepší. No. Tak a flirtovat s jejich děvčaty se nevyplácí. Hele Matěj, ty ani nevíš, jak si u mě stoupnul v ceně, čověče. Ty jsi vzrůstem takový nevýrazný a přitom jsi takový milovník, čověče. No, on je z dílkou výrazný. Jo, ty jsi dílkou zase výrazný. Ale je heterosexuál, tebe to nezajímá. No samozřejmě, no, tak to já se jenom ptám, to jenom, aby posluchačky věděli, s kým mají tu čest. Matěj, pan Matěj, proč jsi jediné aby pan Matěj? Aby to dost náročně, ale na holky. Jo, to jsem, tak pozor. No to jsme slyšeli teď právě. Když tak jsem na Zrsky. Na Zrsky dokonce. A kdyby tam byla Zrska, která hraje na čelo, tak to beru tuplem. Nevím, proč, ale... Tak vážené ale kysačky a posluchačky, teď se loučíme s kapelou Memphis a kdyby mezi váma byla nějaká Zrska, která má velký čelo. Ne čelo. Taky si to říkáš, že? Hraje na čelo. Hraje na čelo. Jako violončelo. No teď jo, která má velký čelo, jako velký nástroj, jako hudební, rozumíš? No. A který pěkně rezonuje? To čelo, jsem myslel. Tak se můžete ozvat, ještě stále jsme online, a to na facebook.com/KissDelta. My se dáme poslední pecku, kterou tady kluci, jaký vy říkáte vlastně pracovně? Pracovně Wochamba. Oficiálně What's Your Number, ale pracovně Wochamba. To se stalo mně, když jsme hráli na jednom kšeftě, jak za mnou přišel týpek, vožrali jak žilka. Zahraj Itzbinu! No, já nevím, co je Itzbina, vypadni. Zahraj Itzbinu! Já nevím, co je Itzbina, co je Itzbina? Znáš Itzbinu? It's been a hard day's night. No, tak takhle mi uved výtlost, no. Tak jsem mu je nakonec zahrál teda. My si dáme ale pecku od vás, je tady Wochamba, loučím se s váma. Pánové, jedete zpátky do Hradce, nebo tady nocujete u nějaký Zrsky? Nocujem tady. Nocujete tady, výborně. Já myslím, že u tebe, počkej. Ne, já mám malý byt, to jste si museli splíst. To byla přítelkyně, co tady byla. No, asi jo. Tak, dobrý, díky pánové. Nejenom, že se vás promotéři nepozvou, ale já už vás tady taky nechci ani vidět. Díky. Takže uděláme to jednoduše. Pavle, díky, nashledanou. Díky, nashledanou. Honzo, nashledanou. Taky se sebou loučím. Mati, s Bohem. Čus. Tak. Přátelé, tak tohle byla kapela Memphis, je s nima sranda, dělají výbornou muziku, doporučuju jejich koncerty a taky doporučuju jejich web. Ten jsme nezmínili, pánové, povídejte, kde vás lidi najdou. Mati. www.memphisband.cz nebo www.benzone.cz/Memphis. Výborně, tak to bylo naprosto vyčerpávající. Memphis a Hradec Králové. Mějte se krásně, šťastnou cestu domů, pánové. A nebo tam, kam míříte, je mi to jedno. No, nepřál bys nám šťastnou cestu, kdybys věděl, kam míříme, ale děkujem. Dobře, pro mě zamějte si třeba poslední song What's Your Number a Memphis. Mějte se fajn, kysáci, no a my pochopitelně pokračujeme dál. Stage.